Tak jo, přátelé, teď se vlastně vydám sem dovnitř. Tak jako jsem říkal, že jsou to teda nějaký ty, jakoby ty katakomby nebo něco prostě tak tam. No to hrozně vypnu, je to dlouhý, je to až tam vzadu. Já mám předem říkám na rovinu, já nerad nebo nechci nikdy jít do koncentračních táborů. Nevím, čemu to sloužilo. To se asi nedozvím. Čus přátelé, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si vydáme, nebo jsme se vydali na další průzkum jedné opuštěné továrny, teda aspoň teda pozůstalek jedné továrny, která se ještě tady jakoby dochovala tím způsobem, že je tady tenhle ten sloup a jelikož to, co uvidíte v průběhu tohoto videa, tak vás docela bude fakt hodně mrazit všude po celém těle, protože to, co jsem objevil uvnitř a celkově kolem toho objektu, nevím, jaký jsou budete mít pocit vy, ale jelikož říkám, asi se nejspíš zase nacházím v nějakém areálu bývalé továrny, nevím, k čemu sloužila, proč tady zůstal tohle ten komín. Já to dál natahovat nebudu, podívejte se sami, nezapomínejte dát už teď like, odebírat, protože tohle je takový kratší a trošku takový jakoby děsivější video. No. Uvidíte to sami, jak říkám, vedle toho komínu jsou takový jakoby menší prostor, jakoby tunely, vypadá to, jako by to byly jaký katakomby, nevím, co to je, ale pak to posuďte sami, až to uvidíte sami na vlastní oči. Já se teda vydám tam, abych vám ukázal jak ty katakomby, tak i jakoby to, co se tady kolem toho nachází. A říkám, nebudu to teda protahovat. Jdeme. Tak jo, přátelé, máme tady první zastávku. Tady na první pohled vidíte nějakou jakoby jámu, která vede až tamhle do záru, kde vidíte ještě nějaký jakoby, jakoby cihelní nebo kamení jakoby základy něčeho, co tady musel stát. Máme nějaká kolej. Jo, to mohlo třeba sloužit, já nevím, třeba nějaký kontejner nebo nějaký jakoby valník. Jo. A je to vlastně, je to začíná. Jo. Jakož teď vlastně vám ukážu tamhle tu místnost. Nebo tamhle tu budovu a tady je vlastně součást vlastně ty bývalý továrny, ten komín je obrovský, jestli si pamatujete ještě tamto video, když jsem vám natáčel, jak vycházelo toho 20. prosince o té opuštění jaký továrně nějaký kolem, jak byly ty baráky, kde žili bezdomovci. Tady je jeden vchod do katakomb a z druhé strany je jakoby další. Tady je jeden tunel a úplně zádu je další. Takže to vám všechno v průběhu ukážu. A tady se vlastně už teďko teda nacházím přímo u té pevnosti nebo u těch nějakých těch základů nebo něco mohlo tohoto být. Nevím přesně co. Já to zkusím takhle celý jakoby natočit. Pochopitelně příroda si bere to, co vlastně co jí jakoby vlastnilo, takže vidíte už nějaký jakoby ten porost, který je, jo, takže můžou být nějaký, jako je to, jak má takový ty kyselky, nebo takový ty, já nevím, jak já tomu jakoby po vesnicky říkám, špendlíky, jo, takže to je tahle ta stavba. Já jsem to vlastně, jelikož celý tohoto procházel, jo, tadyhle kolem, tak tady už taky něco muselo stát, jelikož tady jsou nějaký jakoby zděj. Nevím, co tady mohlo jakoby být, asi jakoby
nějaký sklad něčeho, jo, je to v takovém tom stavu už rozbitým. Jo. Ten komín, jak jsem vám říkal, to je nějaká, to je musela být nějaká bývalá fabrika. Zde přímo v houští u těch budov zůstal jenom komín. Jo. Tak jo, přátelé, teď se vlastně vydám sem dovnitř. Tak jako jsem vám říkal, že jsou to teda nějaký ty jakoby ty katakomby nebo něco prostě takového, nevím, co to mohlo být. Ale uvidíte ty všechny ty prostory, tady jsou. Tady je zrovna jakoby jeden tunel. Když se vydám tamhle tou stranou, tak tam je něco podobného, co uvidíte teďko. Lidi, kdo se z vás bojí nějakých takových těch míst, zřejmě doporučuji, abyste se na takovýhle videa nekoukali, protože, jak říkám, od příštího roku budou horší a horší. Nejprokletější a nejtemnější vlastně videa a i nejtemnější vlastně místa, do kterých já polezu. Jo. Já vám zřejmě doporučuji, natáčím to jenom pro vás, ale na ty místa fakticky lidi nechoďte, protože tohoto, když to teďko vidíte, náhoda je blbec, může to na vás slítnout a už vás vůbec nikdo z těch sutin nevytáhne nebo nenajde, protože vás to zasype a jelikož jste vlastně mrtví. Tak jo, dáme se teda dovnitř, sledujte to pořádně. A jak říkám, kdo se z vás bojí takových těch míst, okamžitě to teďko vypněte, jo. A pokud jste vytrvalí, tak se dívejte dál. Jelikož, jak říkám, uvidíte to teďko sami na vlastní oči, to, co jsem tady já objevil. Tak, tady se teda teďko už nacházím jakoby v nějaký první tý. Vidíte už sami na první pohled, že ty stropy jsou hrozně mrňavý. Jo. Ale co si myslíte o tady let s tom? No to hrozně je to dlouhý, je to až tamhle vzadu. Já vám předem říkám na rovinu, já nerad nebo nechci nikdy jít do koncentračních táborů, ale jakož tohle to mi připadá jako nějaká plynová komora. Šílení. Tam vidím, že tam je nějaký hlavní jakoby vchod. Že se pokusím. Jo, tady jsou ještě takové jakoby průduchy. Tady taky jako, jakoby to. No, někam vede, ale nevím kam. Jo. Jak já mám 1,80 m, tak prostě jsem hrozně mrňavý na tohle místo. Nebo teda ne mrňavý, hrozně vysoký. Takže bych si kdykoliv mohl tady mrnout do palice. Jo, a tady zase vidíte takovýhle stropy, takový mrňavý prostě. Je to celý průchodní, jo. A tady se vlastně už zase vydám opět na tu druhou stranu. Jo, lidi, tady máte úplně to samý, co jste vlastně viděli tady na té druhé straně. Takže tady máme úplně to samý. Zase, veškerý průduchy, vidíte to samý. Jo, prostě. A je tady hrozná zima. Šíleně. A jak říkám, kdyby tohoto na vás slítlo, tak už vás nikdo tady nenajde. Protože jelikož vás tohoto zasype a fakt to z té pohřbení tady zažila. Tohoto místo se může stát vaší hrobkou, proto já to teď riskuju za vás, abyste se jenom sami na to podívali, co se tady nachází, nebo jak to tady vypadá. Tady vlastně je něco jakoby další jakoby vchod. Tudy jsem rád, že přišel, když jsem to tady zjistil, jak to tady vypadá. Ale jelikož jsme tam, kde jsme přišli, přišli jsme z tamhle té strany a celý jsme to vlastně obešli, no. Jo, takže jak říkám, tady ty stropy jsou obrovské, jakoby mrňavý. Já, jak říkám, když se sem postavím, tak musím trošku vohnout hlavu, protože, jak říkám, jsem vysoký, mám 180. Takže, ale k čemu toto sloužilo, buď jako spalovna, nevím čeho, já to radši ani zjišťovat nebudu. Takže, neděláme to dobře.
lidi ještě na závěr nejsme, protože já vám chci ještě ukázat tamhle, co je za mnou. To. Nevím, čemu to soužilo. To se asi nedozvím. Proč třeba teďko takhle si myslíte, proč třeba teďko takhle mluvím, protože jelikož není mi dobře. Ale bude to v pohodě, toho se jako nemusíte bát. Je tady hodně lidí mezi vás, nebo mezi vámi, kteří de facto toto sedujou a mají o mě hlavně strach. Ale ničeho se bát nemusíte, protože říkám, dávám se hlavně na toto pozor. Kort vlastně si musím hlavně taky brát takový lokace, které vlastně jsou i bezpečné, ale jak už víte všichni, nikde bezpečný to není. Jo, tady vám to teda ukážu. Dolů nepolezu, protože to asi by nedopadlo dobře. Takže vám jenom natočím to, co tady je, takovou jakoby panorama. A se za to vyseru, protože nevím. Nevím, co se tady dělo, nevím, čemu to soužilo. Ale lidi, já se tady necítím jakoby nějak dobře. Necítím se tady fakt dobře. Jelikož vlastně už jste to i zjistili i u toho videa, jak jsem vám natáčel o té opuštění chatě, o tom mrtvém svářiči, to bo úplně to jsem, já jsem přišel domů úplně bílé, jak když máte vymalovanou bílou stěnu ve vaší kuchyni, nebo v pokoji, nebo v obyváku. Jo. Takže pokud z vás někdo má bílé stěny v obyváku, nebo v dětském pokoji, tak si vzpomeňte na to, že takhle nějak přesně jsem byl bílý i já. No, takže říkám, ještě vám teda natočím to, co tady kolem je. No. Do prdele. Tady vidíte vlastně, jakoby asi se něco jakoby dělo. Nebo možná těžilo, nevím. Jo, tady prostě říkám, to je prostě jít dolů. Si normálně rozbiju držku, hlavně na to nemám dost dobrý boty. Ale čemu toto místo sloužilo, nebo nevím. Pochopitelně jsou tady ještě určitý nějaký jakoby základy něčeho, což by mohlo naznačovat, že se tady opravdu něco asi nejspíš jakoby vyrábělo. Nebo jestli se tady něco jakoby spalovalo, nebo já se radši ani nebudu dál jakoby vyjadřovat, protože nevím jak to, ale přátelé, já nevím, jestli to bude dost dobře vidět. Ten komín, úplně ten vrchol, stačí jenom, abyste do něj tukli. A komín jde hezky sem jde k zemi. Jo. To prostě jsou spoustu takových, jakoby, který normálně už jako ty starý komíny odpalujou. Ne, že to budete sami zkoušet, jo. To, na to jsou nějaký odborníci, který sami odpalujou ty komíny. Já vám když tak ukážu, nebo se ještě pošlu teda fotku ke konci, jak vypadal tam ten komín při té, jak říkal, při té prozkoumávačce toho bývalého taky toho nějakého toho areálu, nějaký ty továrny a to, takže tohle je menší komín, nebo větší komín, a tomto je prostě, nevím, nějaký, jakoby asi, nevím, prototyp. Takže asi tak nějak lidi, no. A jak říkám, tady je, co muselo být, tady je, teda je ten komín, tam jsou ty katakomby, nebo prostě asi to byla nějaká spalovna, buď něčeho, nevím. Já to radši zjišťovat nebudu. Tadyhle vlastně máme tu stavbu, která vlastně nevím, k čemu sloužila, možná jakoby nějaký sklad, jelikož tam je vidět nějaký panty, nevím, jestli to bude vidět, jo je, jestli vidíte jeden ten pant, tam je druhý pant, ale to je, jo, je to vidět hezky, takže vlastně tady máte další pant, tam to když tak ještě za kroužku, kde ty panty jsou. A nevím, asi to sloužilo jako nějaký jakoby sklad, jakoby tady byl nějaký asi vrata nebo co takového. No a jelikož tady vlastně máme tohle, to vypadá to jako když si vzpomenete, nebo když se podíváte nějaký ten jakoby ten kamenolom, kde se prostě těží nebo láme, nebo vůbec tak těží, ano, přes těží
štěr nebo vlastně kameny a to, takže něco podobného je tohle. Já nevím, jestli mi to přijde, jakoby pán Bůh dovolí, když to takhle řeknu, tak příští rok bych vám mohl natočit přímo jakoby lom v polní vodě Radech, teda v Libodřicích, pardon. Tak jo lidi, za mě to teda jako všechno, viděli jste další vlastně průzkum, jako by bývaly nějaký jakoby továrny, kde prostě se aspoň trošku nicméně zachoval ten komín. Sice není úplně tak zachovalý, když jste viděli teda ty ukázky nebo ty záběry, jak vypadá ten vrch toho komínu. Je fakt otázka času, kdy to slítne. Lidi, nezapomínejte ten kanál odebírat. Ten like tam dejte, když tak úplně, ať se buďte blázni a úplně normálně zavařte ten palec. Jelikož myslím si, že tohle asi bude poslední video v tohoto roce. Očekávejte hlavně s tím, že pak budou v lednu další videa. Možná na začátku videa bude... Na začátku, já tady fusičím nějaký hlasy, to je v pohodě. Možná na začátku ledna bude vlastně nějaký video top 5 nejsledovanějších videí. Takže to udělám nějak na začátku ledna, ale říkám, příští rok bude hrozně nabitej. Pokud možno, teďko se nám blíží Silvestr, máme po Vánocích, blíží se nám Silvestr, dávajte přátelé bacha na to, abyste si opravdu neustřelili ruku nebo nepodpálili ničí dům. Byla by to opravdu škoda, protože jsou obrovský pak jako škody a musíte pak hodně platit. Takže dávajte se na toto bacha, abyste se tady do příštího roku mohli zase sejít a abych mohl aspoň mít někoho, kdo mi tady bude tyhle ty videa sledovat, protože říkám, příští rok bude to nabitý, bude toho přátelé hodně a pokusím se už založit nějaký jakoby e-shop. Tuhle bundu, kterou vlastně vidíte, tak tu mám v plánu už udělat taky, jo, takže mnozí z vás, kdo by pak ji příští rokem mohl nějak v polovině, červenec, srpen, kdo by ji pak chtěl taky, tak buďte trpěliví, jelikož já ten e-shop teď teprve budu od toho příštího roku dělat, protože už výbava bude mnohem lepší. To pak budu vám dělat veškeré další videa. Taky bude i dojde i ke změně vlastně v toho kanálu, že to nebude jenom kanál na průzkumy a na památky. To vám to zase řeknu v průběhu dalšího videa, ne teďko. Což vlastně říkám, bude tak příští rok. Vlastně se dozvíte o veškerých dalších informacích a to, co pro vás mám připravení. Přátelé, nechci to nějak dál natahovat. Mějte se krásně. Hodně úspěchů do konce tohoto roku. Dávejte hlavně bacha. Já sám osobně, protože to časem mám taky natočím nějaký video. To, co se mi stalo před nějakýma 15-16 lety, není problém. Přátelé, já se s váma loučím a u dalšího videa čau.